Krásný den, já vás zdravím. Za chvilku nás čeká Silvestr a Nový rok. A protože jsem byla trošičku nemocná přes svátky, tak jsem čekala, až se mi vrátí hlas, abych tady pro vás mohla vylosovat tu naši vánoční tombolu. Tak já věřím, že ti z vás, kteří nestihnou toto živé vysílání, si to pustí ze záznamu. A na začátek bych ráda ještě vysvětlila, k čemu teda ještě došlo neplánovaně. Ti, co pravidelně s náma soutěží a znají většinou ty podmínky, že ty losy jsou za registrace, za osobní body, za postupy a bylo to tedy tak, že za 60bodovou registraci 1 los, za 100bodovou 2 losy, za 200bodovou osobní objednávku 1 los a za postup tedy taky byl možný los. S tím, že my jsme měli teda těch losů tady víc, ale psali jste si o ně trošičku špatně, takže některým jsem psala do e-mailu. A vzhledem k tomu, že mi to bylo líto, že vy, kteří jste měli ty 100bodovky, byste nemohli soutěžit, tak jsem pro vás udělala zvlášť další malinkou tombolu, protože jinak jste nesplnili podmínky těch 200 osobních bodů, takže ta tombola bude rozdělena na 2 části. Nejdříve vylosujeme ty, kteří splnili podmínky a mají 200 osobních bodů, anebo registraci. A pak přijde malá tombola, která je navíc pro vás, protože vám ráda dávám dárky a tam dostanete dárky za 100bodovky. Takže mám tady 2 osudí. Doufám, že mě dobře slyšíte, protože ty hlasivky ještě nejsou úplně super, ale každopádně dneska losuju z domu, protože jsem tady chtěla být s vámi u našeho krásného stromečku a těším se, že mnohé z vás třeba i potěším. Tak, pojďme na to. Máme tady teda losování a budeme losovat o cenu, která si myslím, že je moc pěkná a je tu svíčka z vůní černého hroznu. Takže pojďme si vylosovat prvního z vás, který vyhrává tuto svíčku. A já už tahám jedno jméno. A tím prvním výhercem se stává Nina Beranová. Tak, k této svíčce, Nino, patří ještě krabička, takže věřím, že se cestou dobře ji zabalím samozřejmě. Takže první výhra Nina Beranová, svíčka z vůní černého hroznu. Já si to takhle budu hezky odkládat, ať se mi to nepomíchá a jdeme dál. Nechci vás zdržovat, určitě chystáte pohoštění a své přátelé na večer na Silvestra, na oslavu Nového roku. Dalším krásným dárkem je jahodová mlha, která je velmi příjemná a já tedy vylosuju dalšího druhého výherce a tím bude Jana Čmělová. Jana Čmělová dostane tuto jahodovou mlhu na osvěžení. Tak, to byl dárek číslo 2 a můžeme losovat dál. Mám tady tekuté mýdlo s vůní sovičkovou, ejvisnou, určitě znáte, už jste vyzkoušeli. Tak já losuju a už tady mám tu výherkyni, která získá toto voňavé mýdlo a je to Petra Jančová. Takže Petře poletí ejvisnou sovička. Další z dárků, které tady na mě koukají a myslím si, že vám určitě udělají radost, tak je tento balzám, který je určen pro muže na ošetření ploti a kousu. Mám tady samozřejmě takové praktické dárky do domácnosti a pro ženy a pro celou rodinu, ale proč by to nemohlo být takový speciál, když jsme měli toho Ježíška. Takže pojďme si vylosovat, čí muž bude mít hebkou tvář, bude krásně ošetřen tímto balzámem od Eurony. A je to Jana Čechová. A tak já teď nevím, jestli Janičko má tvůj manžel Lucy, to si úplně nevybavuju. Nicméně tento balzámek letí směrem do Lubomíře a pokud by neměl vousy, vůbec nic se neděje, je to i na ošetření pokožky, poholení, takže si myslím, že určitě se doma přidá muži. Tak, další odměna, kterou tady mám, je hrníček krásný, taky s motivem ejvisnou, velice hezký. Musím se přiznat, že jsem se ovládala, když přišel, že jsem přemýšlela, že se nechám, že se mi opravdu líbí. Tak a mám tady výherkyni tohoto krásného hrníčku a tím je, to není žena, prosím pěkně, mám tady totiž jednoho muže, který měl krásnou obrovskou registraci s osobní objednávkou a je to Zdeněk Kukla. Takže Zdeňku, tento hrníček, z toho budeš popíjet kafíčko ty. Zároveň Zdeňkovi gratuluju k 3% pozici, na kterou postoupil hned v prvním měsíci. A my jedeme dál. Mám tady ještě krásný dáreček od Ivo Tomana, audionahrávka o tom, jak být úspěšný. Musím říct, že tohoto autora opravdu miluju a vybrala jsem si z toho spoustu dobrého z jeho knihy. Především demodelizace hlavy. Ta mě zaujala nejvíc. Jsou tam opravdu dobré myšlenky. Pokud jste ještě nečetli, tak si pořiďte knihu.
Tak a radovat se může z tohoto krásného souboru. CDček, 3 kusy tam jsou a je to o tom, co si lidé myslí, jak co mají dělat, aby byli úspěšní. Jsou to 3 díly, 3 CD, získává Veronika Burdová. Takže gratuluju. A my jedeme dál. My tady máme totiž ještě box vůní, který je s lahvičkama všech vzorečků a vyváží. A další prázdné lahvičky, však to znáte, samolepky. Nebudu ani ukazovat, nebudu zdržovat. Takže kdo si odnese z této tomboly tento krásný vzorníček? Bude to Anička Grigová z Opavy, takže Aničko, běží vám krásný vzorník. To bychom měli dalšího výherce. A já tady mám pořád stále krásné dárky a jedním z nich je tento sladký medík z Eurony. A víte, že máme kvalitní medy, které jsou velmi dobré. A je to taková pochoutka, není to úplně jako, že nemusíte to dávat na chleba, spíš tak na lžičku, na takové to mlsání zdravé. Takže já se podívám, kdo nám vyhrává tento medík. A je to Verča Volná. Verča Volná, takže směrem k vedunce poletí tento dobrý sladký medík. Tak, co nám tu zbývá? Já si tu trošku udělám požáry na tom stole, ať tady něco nevynechám. A nám tady zbývají celkem, se dívám, ještě 4 odměny. A jednou z nich je tento čistič z vůní Netiela, je to limitovaná vůně, univerzální půllitrový čistič a já losuju tu z vás, teď už tam jsou opravdu samé ženy, která vyhraje tento čistič. A je to Verča Věvorková. Takže to nebude daleko směrem do Albrechtic. Verunko, můžeš se zastavit, nemusíme ani posílat, my se vidíme. Tak, zbývají nám tu 3 poslední odměny a já nechám tu největší na závěr. Ale teď vám tady ukážu krásné naušničky od Swarovského, které jsem vybrala do této tomboly, protože já miluju Swarovského. Jsou v modré barvě, věřím, že budou slušet některé z vás. Naštěstí Zdeněk už není ve slosování, aby se nám to nestalo, že vyhraje naušnice, to by asi nechtěl, možná by ale podaroval samozřejmě. On je velice takový srdečný. Takže máme naušničky Swarovského a já losuju jednu z vás. A naušnice vyhrává Erika Turková. Takže to poletí asi společně k Verunce s medíkem. Tak, já si to tady hezky odložím. Máme to. Tak, předposlední dárek této velké tomboly vás, kteří jste splnili 200 osobních bodů nebo registraci. Tak mám tady poslední 2 dárečky. Takže vylosujeme si tuto polévkovou lžíci s logem Eurony. Tak, já losuji. A mám tady jméno Terka Časnochová. Takže kdo bude obědvat s touto značkovou lžící s logem Eurony, je Terka Časnochová. A poslední odměnou, kterou tady mám, tento prací gel, který je na velmi jemné a merino saténové prádlo, takový speciálek, krásně voní. A já mám tady poslední los, který můžu vylosovat a tím je Barbora Pogvist. No, tak to bude pěkně těžký balíček směrem do Polska. A je to teda zasloužené, protože tady to byla registrace, takže moc Barčo gratuluju. Gratulace lece do Polska. Já ještě musím tlumočit, bo to je pro kobětu z Polska. Tak gratuluji, Barbara. Tak a my tu máme další mini tombolu pro ty z vás, kterou jsem tady udělala navíc pro ty z vás, kteří nevěděli, nepochopili, nesoutěží s náma pravidelně, napsali jste si o los do velké tomboly, ale tam byla podmínka 200 osobních bodů nebo registrace. Takže 100 bodovky. Byly tady 100 bodovky, já jsem si tady nachystala losy, tady už jsme skončili a jedeme dál. Tak, mám tady pár odměn. Začneme těmito reflexními náramkami, kterými se může ozdobit pár. Buď můžete s manželem nebo v případě děti označkovat. A já losuju první výherkyni a tou je Kristýna Adlerová. Tak, Kristýnko, ty jsi to ještě stihla na poslední chvíli napsat si o los, stejně jako Iva Klečková to ještě stihla. Takže věřím, že vylosuju ještě některou další z vás. Co tady ještě máme? Máme tady prostorové aroma, Avy Snow, sovičková krásná vůně. Tak, jdeme na to. A já už tady lovím tu z vás, která se bude kochat doma touto vůní a je to Lenka Mirek. Tak, Leni, moc gratuluju. Tady ani nemusím teda tlumočit, je to sice v Polsku, ale my komunikujeme s Lenkou česky, takže gratuluji, Leni.
A já tady mám další odměnu a tím je vánoční zvonek Old Jingle, sašetka, opravdu nádherná vůně, v Roně se to letos velmi, velmi povedlo. Takže já mám tady první teda výherce sašetky je Marta Trajchelová. Tak Marti, takže společně do životit s Verunčiným dárečkem přihlaste se mi po novém roce, doladíme to. Tak a já mám tady ještě krásný set. Je to plánovač, začíná nám nový rok, je třeba plánovat samozřejmě. K tomu brožurka o ekologickém praní a tuška Eurona. Tak a která z vás získá tuto odměnu? Jdeme na to. Je to Terka Časmechová, tam měla také ve 2 kategoriích odměny. Tak, další sašetka Miese. Musíme to urychlit, protože vím, že děláte pomazánky, saláty a možná smažíte řízky a čekáte rodinu, takže ať to rychle stihneme. Tak a Miese poletí do Staříče. Gratuluju i Věklečkové. Tak, já už to tady musím odstranit, ať se mi to nemotá. Další užitečná sada, katalog, náš Eurona katalog a propisovací tuška Eurona poletí směrem Milušce Davidkové. Tak Miluško, vy ráda šíříte nadšení, takže poletí k vám. Tak a já tu mám poslední, já se podívám, kolik těch losů tady mám. Mám tady poslední 4 losy a mám tady i poslední 4 dárky, protože jsem se rozhodla letos, že vás odměním všechny v kategorii, protože si myslím, že každý by měl mít trošku radost na ty Vánoce. Tak, jsou tady ještě takové dárečky, vezmeme nejdřív tu tiskovou sadu, mám tady zase další sadu, ekologické praní, plánovač, tuška. Pro ty z vás, kteří teď plánujete nějaké změny do nového roku, máte předsevzetí, to tak většinou v lednu bývá. Doufám, že nám to vydrží po celý rok. Takže kdo si získá tady tu krásnou užitečnou sadu? Kdo bude plánovat v novém roce? A je to Martina Bachroniová. Marti, takže k vám gratuluji moc. Pak mám tady ještě sašetku Lucky Bells, to byla další vánoční vůně, která se velmi povedla. Tak a já už losuji. Vánoční zvoneček získává Zuzka Trajchelová, takže další dárek, který putuje směrem do Životic. Nabalíme, předáme. Už se na vás těším v novém roce, ať už online nebo už naživo. Tak, poslední 2 losy. Mám tu kávovou krásnou lžičku, takovou na latte by se mi líbila. Zase je to s logem Eurony. Takže, koho pak z vás vylosuju? A je to Lucka Čechová, myslím na Slovensko poletí, dáreček. A teď tu máme poslední dáreček a tím je sašetka Ivy Snow, sodičková vůně, moje oblíbená. Přiznám se vám, že jsem z toho úplně hotová, to mýdlo miluju, teda to je bomba. Tak a je tady poslední los, Barbara Pokvist. Barbara i za osobní objednávky, i za registrace, takže byla v obou 2 tombolách. Takže opět musíme tlumočit směrem do Polska. Gratulacia, Barbara Pokvist, polece, sašetka. Parfumovaná paketka polečí do Polska. Tak. Děkuji bardzo, děkuji vám za pozornost. Ode mě to je dneska všechno. Myslím, že jsme vylosovali, co jsme měli. A teď důležitá věc. Těším se na to, že mi napíšete do mailu, co byste rádi ocenili v příštím roce. Děkuji vám za spolupráci v roce 2023. Těším se na rok 2024. A u těch z vás, u kterých přišla nějaká změna, třeba jste doma na mateřské, nebo jste přišli o práci, nebo potřebujete druhou práci, prostě pokud máte zájem věnovat se Euroně i aktivně, tak samozřejmě každý z vás, jeden samospotřebitel je pro mě důležitý a věnuju se všem bez rozdílu, ale vy, kteří byste rádi do pracovní skupinky a přivydělali si Euronou, anebo si vytvořili jako já trvalý, stálý finanční příjem, napište mi. My se chystáme, že se budeme zase pravidelně scházet, scházíváme se na Skypeu a nebo na Facebooku ve skupině, takže kdykoliv se můžete k nám přidat. Teď už vám popřeju do nového roku hlavně zdraví. Doporučuji si opravdu vytýčit v novém roce nové cíle a doporučuji si je zhmotnit na papír.
Jo, proto i ty plánovače se mi zdály jako rozumný dárek. Já mám nejradši teda větší plochy a dělám si ty cíle pro rok 2024, ty dlouhodobé cíle na celý rok a pak si plánuju měsíčně. Pokud ty vaše cíle nebo to, co chcete získat v životě, nehodíte na papír a nezhmotníte si to, tak to zůstane patrně ve většině případů pouze usnění, což je smutné, takže já vám doporučuji plánovat. Kdo by chtěl společně s náma vytvořit si takovou mapu snů, anebo vlastně víceméně, já to spíš nazývám mapu cílů, čemu byste se chtěli věnovat v tomto roce novém, tak napište a můžete se s náma společně sejít na Skypeu a já vám vysvětlím, jak si takovou mapu udělat. Mějte se moc hezky. Hodně zdraví, štěstí, pohody vám i vašim rodinám a těším se zase v novém roce. Ahoj!